Bych to jinak musel obíhat. Ale kdo má pod čepicí? Ty vole, nejrychlejší cesta, ale ty do tohoto tábora je stejně, ale skočit do těch vodopádů, to mě bavilo nejvíc. Sakra. Tady potřebujeme jít za tím hňupem, kterýho jsme okradli už, že jo? Jak to, že nečumíš na Terminátora? Dneska je v televizi Terminátor, či co? Our brotherhood, what are you planning? The gurus are trying to contact the sleeper. Oh, and? They need a magical object. A focus. What's that got to do with me? Talk to Eberian. He's the most powerful man around here. This is the opportunity to attain his favor. Where do I find him? Go to the temple. He rarely leaves it. Probably he feels close. Okay, jdeme do chrámu. May the sleeper... Wow, co to je? Wow, proč se to... Ne. A ne, dobrý. Fuh, jsem se lehl, že se to kousnulo. Co to bylo za zvuk, čere? To nebyl novej level. To byl zvuk, jakože jsme v další kapitole? You can only enter the Temple Hill if you have a guru's permission. Check out. The novice Lester sent me. I shall offer my services to Eberian. Lester is trustworthy, I know him. Díky. Teďko se spawnuli potvory? Jo? No vidá, tak to budou expy pro mě. Ty vole, tak to je drsná černoška. You're not allowed to talk to us. Greetings, Master Eberian. Ah, I know your face. Impossible, we've never met before. But I thought, well, what do you want? I heard you were looking for something. That's right. We need a magical focus. We sent the novice Nyras to collect the focus, but he hasn't come back yet. You could check up for me what has happened. I'll bring the focus back. Take this map. The location of the focus is recorded on it. Where shall I begin to search? Leave the camp, turn right, and go up to the tall cliff. Go beyond the forest until you can see the sea. Jo, já si vím, kde je. Já vím, kde je, čede, to je... Ohnisko je taková ta plošina, jak z ní čumějí... Taky ty drápy. Protože to jsem viděl tam. To by mělo být vončo. Možná bych tady měl přespat, protože se dost možná... Protože se stmívá a já nechci tam běhat pod mě. A hlavně se teďko spawnuly potvory, to se zase bude farmit, ty vole. I když teď se mi nechce moc jako mlátit mrchožrouty za 50 expů, ale zase na druhou stranu... Potřebuje maso. Měl bych se ho někde opít, když už jsme u toho. Mají tady pánovičku? Ne. Čeká, nemáte tady dole něco, kde bych mohl chrápat, hoši? Hey, you. Drž hubu. Get out of here, or I'll call the guards. Hey, disappear from my hut, or I'll call the guards. Jasný, dobrý, v klidu, v pohodě, kámo. Člověk prostě tady by mě vyhodil z vlastní chatrče. Z jeho teda chatrče. Potom, co jsem tam 8 hodin spal. Taková nevychovanost a pak, že zavolá stráže, on vyhrožuje. Jako fakt víte, že vaše výhrušky jsou slabý, když ten cápek, který mu vyhrožujete, tam regulérně přespí 8 hodin. Teď je to v pohodě, mám Scarův meč, takže já jsem spokojený, teď už v klidu můžu hrát až do konce hry a už mě to baví, protože Scarův meč, baby. Nespawnulo se jich zrovna moc? Jo, taky koukám, že se jich spawnulo míň. No mi to aspoň tak přijde, no, že předtím jich tady bylo víc, ale lepší než nic, no. Furt to nějaký expy budou, ale těch teďko potřebujeme hodně.
Počkat, kde ono to bylo? Tady tímhle s tím lesem musíme až nakonec, jestli se nepletu, a tam by mělo být to hnízko. Po cestě ještě zabiju nějaký drobný. Jako já ten les můžu vyfarmit znova, ale to můžu udělat za kamerou. Dneska odpoledne jsem to, že jo, taky tady udělal asi level a půl, než jsem zapnul stream, aby jsme měli připraveno něco, ať to tady, ať nemusím probíhat les a mlátit tady jenom. Já myslím, že vím, co to je. Teda vím, kde to je, ale tak klidně se podívám na mapu. Iberionová mapa ohnisek. No, jasný, jdu správně. Jo, ale to je vončo. No tady furt je, ty vole. Zde ještě se sbírám to. Ty bylinky. Scram! You have no business to be here. I'm searching for the focus. Unfortunately, you're too late for that. I've already found it. And I'm keeping it for myself. The sleeper talked to me last night and made me his only tool. Now I'll only serve the sleeper. No more Templars or gurus. Only me alone. Die! Ten voice acting je výborný. Tak jo. To si vezmu, díky. Ohnisko potřebuju. A jointíky, no jo. Zapíchni ho, tomu už není pomoci. Dobré. Ty vole, vyčítovaný Skarův meč, to se to kosí. Vůbec nevíš, čere, vysvětlete mu, jak jsem prostě tvrdě pracoval pro tadyhle tento, pro tadyhle ten meč. To není vyčítovaný. Tenhle ten Skarův meč je poctivě vyhraný. Do prdele, já jsem kokot. Ups. Ještě jednou. No tak. Trvalo to pouze hodinu. Jo. A nejlepší je, čede. Nejlepší je, že já nejenom, že jsem ho nevyčítoval, ten Skarův meč. Já jsem dokonce nepoužil ani tu taktiku, že bych ho schodil z hradeb. Ne, ne, ne. Já jsem takový maestro, že jsem si ho dal na jedna v jedna. S mečem strachu, ty vole. Tvoje ohnisko máme, to je pěkně, jen skvělý ty questíčky, speciálně když můžu se slajdovat celou stěnu pomocí tyhle ty luxusní taktiky se Skarovým mečem, když s ním švihám ze stranu na stranu. I found the focus. Oh. Excellent. You have done us a great favor. Now, take the focus back to Cor Kalom. He'll know what needs to be done. The novice Nyrus has gone mad. He said that the sleeper had talked to him and chosen him as his only servant. Then he attacked and tried to kill me. The might of the sleeper is so vast that unprepared souls despair over it. Only we gurus in our years of meditation. What about some kind of reward? Since you're not a member of our brotherhood, I will reward you. Take this amulet. As a sign. Yay! Takže kdybychom byli v bratrstvu, tak dostaneme hovno. Tak to jsem rád, že v něm nejsem, ty vole. Ochrana proti ohni. Hej, dobrý. Máme prsteny, máme ještě i ochranu proti ohni. Fuck je, boy.
Zrovna koukám na Gothic mapu a pamatuju si kurva velkou a najednou je to velký asi jako bělosad. Jo no, není to moc velký. Tak. Tady jsem to sice minule vykradl, ale oni na to určitě nepřišli. What do you want? Iberian sent me. I have the focus. Ah, the focus at last. Now I can study the magic of these artifacts. If I only had enough secretion. Damn. Taky to je ten, co ti dá na úplném startu pěstí mezi oči? Aha, to, tak toho jsem rozflákal. Protože tomu jsem čmajznul ten meč strachu. A to byl jináčí, ne? To byl, ne, Bullet ti dá na začátku pěstí. Bloodwin vybírá ty prachy, myslím. Řekneme Bloodwin. Iberian said you'd pay me if I brought you the focus. Really? He said that? Well then, I suppose 50 ores should be enough. Secretion? Yes. As you must know, I produce the magic potions for the invocation of the sleeper. For this purpose, I need the secretion from the Mindcrawler's mandibles. You know what Mindcrawlers are, don't you? Nasty. Yes. Very good. Speak on. Well, just a short time ago, I had a vision of the sleeper himself. He gave me a sign. He made me understand that there is a means other than the secretion from the mandibles, and he chose me to pass on this mission. You're not getting this mission from me. You're getting it from the sleeper. Impossible. Be silent, fool. He made me understand that the path I have embarked upon is right, but the means aren't strong enough. The right means can be found with the Mindcrawlers, but the mandibles are not sufficient. There must be something else. Jako třeba královna? Have you never examined the Mindcrawlers? I mean, maybe there's another body part which contains more of the secretion. Of course, we have taken some Mindcrawlers apart, but only their mandibles seem to contain the secretion. There must be something else. Find their nest. Looks like this might become quite a bloody adventure. Take these potions with you. I am not giving them to you because I want you to stay alive, but because this task needs to be done. No, yeah, food. Where will I find? In the old mine. What's the best? There are Templars in the mine. They. I'll be seeing you. May the. Tak jo, čere. Myslím, že je čas se pustit do. Farmícího snu. Do úplného ráje farmícího. Yes, jdeme do starého dolu a bude se farmit. Ty titulky by mohly být menší, lul. No, ono to je myslím asi kvůli tomu, buď jako takhle malý byly v základní hře, já si to fakt nepamatuju. A nebo to je kvůli tomu, že já tu hru mám, že jo, roztaženou na full HDčko. Kvůli, že na tom mám ty grafický peče a tohle a mody. Takže sice vypadá pěkně. A dá se na ní koukat. A je ve full HDčku, jo, 16:9 a všechno. Ale bohužel ty titulky jsou malý. Ale jako, furt nejsou zas tak malý. Jako není to Fear jednička úroveň. Fear jednička titulky, ty vole. Tam se teprve bavíme o něčem malým. To je, kde je starý tábor, si to nepamatuju, kurva. Teda starý tábor, starý důl. Musíte od tábora nahoru, ne, doprava. Ne. Já asi už vím. Tam jsme byli už ve starém dole, tam jsme byli včera, že jo. Teďko akorát budeme muset jít co nejhloubějiš. Lovit důlní červy. Toto jsem se vždycky tak bál, ty. Když jsem hrál poprvé Gothica a jakože mi řekli, že mám jít nakopat prdel důlním červům, tak jsem z toho byl jako pěkně vyděšený, jak jako budou vypadat. Hlavně v těch dolech, jak je tma, jak svině, nic nevidíte, jak čekáte, jako od kdy to na vás vyběhne. Jestli budou vypadat jako červy, nebo jestli budou vypadat. Jestli budou vypadat jako brouci z Hvězdný pěchoty, ne? Je to přes celou mapu? Paráda. To přesně rád, to bych chtěl, je přesně to, co jsem chtěl slyšet.
No, hele, do starého tábora, o tam totiž budu vědět. A ještě počkat. Máme těch 20 zkušenostních bodů. Čede, je ve starém táboře někdo, kdo mě naučí mistrovský zacházení s jednoručkou? Mám tam teda jít kvůli tomu? Jo, to můžu skipnout, to potřebuji vědět taky. Rip. Scary to učí? Je to červ, ale vypadá jako mravenec. No. Jo, ještě bych mohl někoho rozflákat v té aréně, to je taky pravda. Tak, nějaký drobný po cestě, to se vždycky hodí. Ticho. Zabijím tě jenom kvůli masu. A kvůli expům. Sice někdo by mohl říct, že 50 expů je málo. Já říkám, furt to jsou expy. Tak, pojď. Dobrý, tohle máme. Bude víc masa, počkej moment, poblíž jsou lovci a nauč se získávání trofejí. To jsou ty, kteří sedí tady u toho táboráku. Jakože hnedka před tím starým kempem, to nejsou oni, ne? Nebo myslíš ty lovce, který potkáš, když jdeš po cestě úplně hnedka ze začátku hry? Hned jak tě vytáhne Diego. Ale... A jsou ještě furt na tom samém místě ty ze začátku, jo? To jsou idioti. Ty před bránou tě chtějí přepadnout? No tak to jako teda... Toto trošku už promeškali svoji šanci, protože... Teď už jsem krapec silnej na ně s tím Scarovým mečem. Se jdu mrknu, hej, to bude tady. Jo, tadyhle ty by to měly být, jo. Teda ne, tyhle, ty jsou strážci, ale tadyhle zpravo byly, ne? Ty dva, který potkáte na začátku. Kde je vůbec ta cesta do toho starého dolu, do hajzlu? Si to nepamatuju, to je... Tam se jde tudyma? To asi ne, co? Prdele. Jo, tady jsou, paráda. Here you are. Take a beer and tell me about hunting. Scavengers. That's what we call if you come too close. That if you manage to strike the beast before... If it hits you first. What else? A lot. But it'll, if you know how, you can take the creatures at least every... Stáhnout plaza, vyjmout drápy, stáhnout kožešinu, vyjmout zuby. What do I have to observe while skinning reptiles? The only reptiles, if you slit the... Show me how to take... Actually, claws can be... How can... It's ve- the first... How do I the most you can take? Dobrý, to jsme se naučili všechno. Thanks for your Don't go thinking everyone. There may not be much. I'll keep it. Tak jo. Ale dobře, ty by vydělal na nás pěkně, no. Hlavně teďko máme 16 zkušenostních bodů. To je pěkně na hovno, protože to vždycky většinou stojí 5-10, že jo. Ještě bych měl jít k tomu, počkat, ale já už nemůžu jít ke Sketimu, nebo můžu, ale to stojí 20 expů a já mám, nebo dovednostních bodů, že jo, zkušenostních bodů. Já mám 16 teďko, takže mě to stejně nenaučí Skety, protože na to nemám to, že jo. Čere? Čere, kde je ten starý tábor, kurva?
A vůbec, kdyby tady byla nějaká ještěrka, tak by bylo dobrý... Bych chtěl vyzkoušet to stahování. Tam jsou číhavci. Myslím, že jdu správně to k dolu. Myslím, že to bylo tady nahoře. Tak. Ty goblini tady ještě, ty vole, to jsou expy. Úplně ty vole je na talíři doslova. Kurva, to je expu. Já nevidím žádný černý gobliny, čede. Já prostě jenom vidím, jak tady pobíhají expy s tím. Popiči, ty expy jsou pěkně agresivní. Jaký jsem level? 10 nebo 11 teďko? Tak pojď číhavče, 1v1 bro. Bez to můžu. Kurva, já jsem si neopekl to maso, že jo, protože jsem v tom bažiným táboře nenašel, vole, oheň s pánvičkou. Ty expy se bráněj. OK. 11. jsem teďko level a potřebujeme 5700 expů na další, ty vole, tak no, tak je jenom jediný místo, kde bych něco takovýho, novej level, šup za sketim. A mohl bych se ještě vrátit, než půjdu do toho dolu, no, protože těch důlních červů tam jsou 3 prdele. Takže když už to chci všechno vyfarmit, tak ať to stojí za to, že? Dost! Tak, to jsem pofarmil expy. Ty ve, chci vážně všechny ty kije. U novýho kempu jsou ty raptoři, to je jaký dobrá farma. Jo, to byla žít, celý to bylo velký jak ký, děláš si prdel. Jo, raptoři, jasný. Ty mi nakopali prdel. Raptoři jsou ještě i po cestě. Ty vole, tady někde. Zatajili s tou skalkou, jako když jdeš po cestě na tomu novému táboru. U toho cápka, co tě naučí z toho a kožešiny nebo něco. Nedá se to tady projít náhodou? Ty cucáku. To lžíce do kotle? Tak to potom jo. Tohle se to možná dá projít. To je čurák. Dobrý. Ne, to není tady, já jsem idiot, jsme jinde teďko. Jsem dezorientovaný. Ne, hovno, vole, jsme tady, kurva, tady je nový kemp. No jasný. Hell yeah. Tyhle expy, pojďte pro mě. To je ono. Sakra, to vybírání mě tak sere. To chce autoloot. Jsi věděl, že tady jedna odlítnula? Pojď sem. Dobrý. Ono za ty křídla, to je 15 rudy za každý křídlo, že jo? To je docela nice. V novém táboře zrovna... Ale já bych četl, já si zaběhnu zrovna do nového tábora, když jsme tady takhle blízko u něj a vyřešíme ty věci, že jo? Protože chci nakopat do prdele Leftyho. Chci říct, že jsem roznesl to hůlo. Chci zabít to od toho parchanta číhavce, co tam ničí hráz. Chci si tam obstarat baráček. Spousta důležitých věcí, no. A ještě možná dostanu odměnu. Protože jsem donesl ty falešný, nebo teda ty přepsaný požadavky. A ještě nás tam naučí i ty jednoruční zbraně. To je všechno, vole. Kort tě asi nic nenaučí, protože hraje za Old Camp.
Já myslím, že s tím minulé problém neměl. I když to jsem ještě neměl tuhle červenou zbroj, no. To jsou otázky tohle. Ale počkat, teď oni mě vzali k tomu k novému táboru. Nebo ne, nebo jsme to neodkliknuli, když jsme tam byli. Ty vole, já si to nepamatuju, to bylo s tím seznamem zasraným. Tak, všechno vymlácený. Asi jo. Tady po téhle cestě nahoru, tam byli ty raptoři nějaký. Ty jsi ve starým? No, to mi došlo, no, když mám červenou zbroj, já jsem stín. Kurva. No což, no. Tak tam jako furt tady máme dost další práce. Hlavně musíme sejmout rejžovýho barona. Zasranýho tyrana. A už tady jsou. Kolik je za vás expů, pánové? Ale oni budou mi asi furt dávat docela velký poškození. Jo, poškození dávají pěkný, ale XP jsou taky dobrý. Mrtka. Vždycky jeden po druhým, jo? Jeden po druhým. Kluci, pojďte. Pojď Blue. Ty vole, jsou hřevy toto. No tak. Ryžový baron je neomezená farma vody a jedna voda rovná se jedna ruda, takže můžeš neomezeně farmit, to je super. To teď nevím vůbec, jak jsem vypnul toho druhýho, se na něj prostě zle podíval. Moje. Co tady dělá lovecký pes, ty vole? A tohle je lovecký pes? Mrdávám. S rejžovým baronem si za vodou. Ha. Jdu žrát rejži, ty vole. Ježíš, ten to pije pomalu.